Minitane. Opět rychlovka, tady nejezdím ani jinak v podstatě už než od 8 do 10, od 8 do půlnoci. Je tady opravdu velký tlak rybářů a spíš malen vždycky někdy, kde je horší počasí, protože je trošku šance, že tebe mít lidí. No ale i tak si většinou za takhle krátkou dobu povede udělat minimálně. Díky. Minimálně jeden záběr. Dneska už je to třetí záběr, já jsem celý ohozený. Dneska už je to třetí záběr, začali jsme Medicejnem, pak asi tak loňský násadák a teďka tady ten bojovník, to byl opravdu parádní jízda. Vzal to a mazal s tím pryč. Žádný obr, ale jak říkám, pořádný válečník. No hej, je paráda, já jsem rád. Novinka v akci, mix ovoce trojka, paráda, krásný double, první záběr, taková ta pozvolná táhlá jízda, šupík, a pak během toho při zdolávání tady ten prděl, ale dal jsem se ho taky na fotku, aby ten double byl zdokumentovaný.
Změna místa, ryba jistá. Celý víkend na pískovně. 4 pruty ani jeden záběr. Úplně bez kontaktu, jak se oteplilo, tak to prostě nešlo. Já jsem potom vyrazil tady na návštěvu nedaleko za mojí sestřičkou a švagrem na chatu pozdravit je a jel jsem okolo Labe. Říkal jsem si, no tak ještě to zkusím do večera, mám čas. Pecka, zavezl jsem si to pomocí 9 lodičky, bez ní bych to na ty místa rozhodně nedopravil. Takže super, velké díky, jsem rád, že se to takhle vyplatilo. No a pecka, mega prout a hned to jako prase, jak jsem si vůbec nebyl jistý, jestli je to záběr nebo jestli je to prout. Ale pak jsem to vzal a začal souboj, pořádný souboj. Nedal mi fakt nic, já jsem ho tady kousek pod břehem, je tady opravdu hrana 2 metry od břehu 5 metrů. A drtil to u dna, nechtěl vůbec nahoru, ale povedlo se mi ho úspěšně zdolat. Na řeku netradiční nástraha, respektive je popka na Ronny Rig, ještě v tomhle porodu, říkal jsem si, jestli to bude dobrý, jestli to nebude chytat bordel, ale evidentně to bylo super. Tam vidí, víš co? Sebe, no. Tepičku, ty kluku. Tak. A čau. Máme. Jo, kouše.
Myslíš, že jsem kvůli tomu hodil můj foxácký ruční do bahna, jo? Fox chytá všechno. Co s ní? Montáž. Roný rig s koulí teda na dno. Letos na jaře mi to funguje parádně. Tak první záběr týhletý rychlý přeznočky. Já nejvelikán, ale velký bojovník. Je to vidět i na jeho těle. Fakt si opět ovoce X3. Zhruba tak půl hodinky po nahození, lehce po půl pátý. A parádní jízda teda. Když jsem se dostal k prutu, tak ujel pořádný kus.